To máš tu příští neděli. Co to je asi? No. Nevá. Jako v Praze? Ne. Přijdeš? Tak kolik je? 9:30. Někde, nevím kde. Nějaký žal, se tady pije. Dám šlo. Já už tady, já jistím. Je to dobré. To určitě půjde Dan s váma, ne? Mhm. Ale to tam bude 3 hodiny. Nevím, musím si tady domluvit. Krásný gol! Já vím, že to je přede mě, ale... Káry, to tam bolky, to tam pořád. Mám možná první. Nic já, ty ten nevidím. Na